Dobré odpoledne, milí přátelé, vážení hosté, otče arcibiskupe. Moc děkuji za pozvání a jsem mimořádně potěšen, že mohu mluvit právě po panu kolegovi, který právě otevřel to téma systémového strachu, které tady, bohužel přítel Václav Cílek tu není, jinak bych se s ním pustil do jisté věcné polemiky, ale to by teď nebylo vhodné. Ale jsem moc rád, že na ten obraz té, řekněme, soudobé vědecké apokalypsy tady přišla, řekněme, křesťanská odpověď. A všimněte si, že na rozdíl od toho pohledu jakoby od někuď z dálky, z vesmíru, kdo ví odkaď, který tak jako pozoruje a odhaduje, co se to tam na té zemi asi odehraje, tak je to pohled z místa, kde stojí člověk. To pohled jednotlivého člověka, občana, který si dělá starost o sebe a o svoji společnost. To pohled, který je přiměřený člověku. Já nemám nic proti tomu, abychom si jaksi zpřítomňovali a stavěli před oči to, co dnešní věda může říct k těm rizikům, která stojí před námi. To je jistě naprosto v pořádku. Ale moc jsem ocenil právě, že pan kolega nám jako připomněl, že strach může člověka paralyzovat a společnost může strhnout k jednání, za které se jednou bude velmi stydět. Jednání, které odporuje jeho nejlepším možnostem. A tohle je něco, co bychom si měli po mém soudu, zejména v České republice, intenzivně připomínat v této době. Já vždycky, když přijde na tahle témata řeč, tak vždycky připomínám jednu věc, kterou bohužel politik nemůže nikdy připomínat. A to, že žijeme velmi blahobytně. Žijeme paní kolegyně ji tady zmínila, nejsouc politička, může si to dovolit, že žijeme v době dlouhodobého míru, mimořádně příznivých okolností a vlastně neuvěřitelného blahobytu. Že žijeme v době, kdy je nás na světě desetkrát tolik, než bylo před 300 lety, a přitom pořád skuhráme na to, jaká jsou rizika, která nás čekají. Ta rizika tu jistě jsou, ale je trošku s podivem, že v důsledku těchto tušených, možná poznaných rizik, se naše pozornost soustřeďuje na ty katastrofické vize. Já bych se rád vrátil zpátky na zem k tomu lidskému postoji a rád bych s vaším laskavým odpuštěním trošku řekl něco o tom, co znamená lidská odpovědnost. Budou to banality, filozof nemůže dělat nic jiného, než připomínat banality, všem banality, které se často zapomíjí, které se často přehlížejí. Odpovědnost, to slovo je odvozeno od slovesa odpovídat. Tedy odpovědný člověk je člověk, který ví, tuší a chystá se odpovědět na nepříjemné otázky. Zejména na tu otázku, co jsi to udělal. Otázka, kterou klade Hospodin Kainovi. Tohle je základ každé odpovědnosti. Co jsi to udělal? A odpovědnost má tedy jakožto právě ten výkon jakéhosi odpovídání, má takové tři stránky. Je někdo, kdo má odpovědět, kdo nese tu odpovědnost, je někdo nebo něco, za co tu odpovědnost nese, a je někdo nebo něco, před nímž tu odpovědnost nese, kdo mu tu otázku položí. A teď můžeme si na tyhle ty, my sami stojíme na tom místě, kde máme na tu otázku odpovědět, máme a to za co a před kým odpovídáme, to může být velmi rozmanité.
Já nechám stranou tu otázku, před kým odpovídáme, protože ona je, se může zdát pro křesťana a vůbec pro věřícího člověka možná trošku příliš rychle stotožněna s Bohem samotným. Že? Trošku může být trošku zkratové říct, že jsme odpovědní před Bohem. Neboť my jsme odpovědní i před jinými instancemi, včetně, řekněme, práva a soudu. Ale to, že za co odpovídáme, je něco, co tomu bych rád věnoval pár slov. Člověk se rodí do situace malého dítěte, které žádnou odpovědnost nemá. Přichází na světě bez téhleté výbavy a získává ji až v rané a pozdější výchově. A sice takovým velmi, velmi nenásilným spojitým procesem, kde nejdříve, řekněme v úvozovkách, odpovídá samo za sebe. Učí se dodržovat osobní hygienu, učí se tisíce různých dovedností, které potřebuje jako budoucí člen lidské společnosti a tak dále, jak to všichni známe. A když jaksi cílem musí být to, že ta odpovědnost, kterou zpočátku za něj nesou rodiče, se ten člověk převezme sám, převezme na sebe. To je samo o sobě už velmi jaksi náročný proces a mnoho lidí ho do smrti nezvládne. Ale je důležité si uvědomit, že to, že ho nezvládli, neznamená, že by ten úkol tu nebyl. Neznamená ani dokonce ani to, že ti lidé jsou nějak obzvlášť špatní, ale prostě nestihli to, nezvládli to, neměli dostatek příležitostí, možností, síly a tak dále, Bůh ví co. Takže k tomu postoji, kde by nesli za sebe plnou odpovědnost, mnoho lidí prostě nedospěje. A myslím, že křesťan má tohle respektovat, nebo má s tím počítat, že takoví lidé jsou. Nicméně i ten, kdo tuhle odpovědnost za sebe dotáhl do řekněme, provozu schopného stavu, si nemůže myslet, že tím je se svým úkolem hotov. Můj oblíbený filozof Emmanuel Levinas na to cituje takovou nádhernou větu z Talmudu, která říká, kdybych neodpovídal sám za sebe, kdo by mohl za mě odpovědět? Ale kdybych odpovídal jenom sám za sebe, jsem to ještě já? To, že člověk, že to já, nejsem já uzavřený v nějakém einclíku, nejsem já v nějaké kleci, nýbrž já ve společnosti, já mezi lidmi, samozřejmě už v sobě nese tuhle tu nezbytnost odpovídat nejenom za sebe, ale za ty druhé. A z hlediska výchovy mladých lidí mi přijde strašně důležité, že mladý člověk má pocit, že je dospělý v okamžiku, kdy vymůže uznání, že si o svých věcech může rozhodovat sám nebo sama. Ve skutečnosti člověk je dospělý teprve tehdy, když je schopen převzít odpovědnost za někoho jiného. Kdyby tohle ve společnosti neexistovalo, tak už by lidský rod dávno vymřel. Člověk je dospělý tehdy, kdy je ochoten si vzít na krk, že bude odpovídat za nezodpovědného tvorečka, kterého přivedl na svět. Takže to, k čemu musíme směřovat svoji výchovu, je pochopitelně je schopnost odpovídat i za, řekněme, širší okruhy, v kterých se pohybujeme, které z různých důvodů potřebují, abychom jim s tou odpovědností pomohli. Za nezodpovědné lidi, za lidi všelijak handicapované, kdo ví jak, za lidi všelijak pokažené společností, špatnou výchovou, špatným prostředím a tak dále. Ale ani tohle ještě není všechno.
neboť, a myslím, že paní kolegyně už to tady také na samém začátku zmínila, my jsme, člověk se rodí do světa, který není žádná jaksi nepopsaná tabule. Člověk, že tak, pokud filozofové často užívají to, ten Heideggerův pojem vrženosti. Člověk je vržen do světa. Ale já k tomu vždycky rád dodávám, že většina z nás měla to štěstí, že jsme byli vrženi do světa, kde byla připravená postýlka. A to naše vržení se tedy odehrávalo do peřiny. A to, že na nás čekala ta postýlka se vším, co k ní patří, je něco, na co bychom neměli nikdy zapomenout. My sice, že tak v tom vzdělávacím procesu a výchovném procesu člověk přebírá nejrůznější znalosti, vědomosti, dovednosti, návyky a tak dále a tak dále. Ale a dostává je zadarmo, ale neměl by přehlédnout, že je dostává tak říkajíc ready made, jako hotové, připravené k použití. No, takový elementární příklad, na který vždycky rád upozorňuji, náš jazyk. Už se tady mluvilo o tom, jaké jsme měli štěstí, že jsme se narodili v poměrně civilizované zemi a tak dále a tak dále. Jaké máme štěstí, že jsme se narodili do prostředí jazyka, který je poměrně vysoce kultivovaný, v kterém se dá vyjádřit ledacos, co v jiných jazycích se vyjádřit nedá a tak dále a tak dále. A právě tyhle společenské instituce, jako je jazyk, jako nosič všech možných kulturních obsahů, jako je, řekněme, mravnost, jako jsou ty navyklé společensky vyžadované stereotypy, včetně zdvořilosti a něčeho všeho, až po ty nejvyšší vrcholy vědy, umění, duchovnosti, to všechno je obrovské bohatství, ke kterému jsme přišli jako slepí k houslím, do kterého jsme se narodili a převzali ho, a za které naštěstí nemusíme platit, že není žádný copyright na to všechno, co jsme zdědili. No, podívejte se jenom kolem sebe. To všechno užíváme zadarmo, sami jsme se do toho ale neseme za to nějakou odpovědnost, že to všechno odevzdáme svým těm, kteří přijdou po nás, v jakž takž provozu schopném stavu. Že, jak to definoval kdysi Bateson, že žijeme tak, abychom nesnižovali šanci na úspěch následujících generací. A tohle teprve, zdá se mi, je plný rozměr lidské odpovědnosti, kde jaksi každý z nás nese odpovědnost za ten úžasný a stále větší balík toho kulturního dědictví, které přebíráme, získáváme, dědíme a které máme předávat dál. Říkám to proto, že mezi námi tady jistě sedí dost učitelů. Tohle je myšlenka, kterou by se měla zvlášť silně připomínat při vzdělávání a výchově učitelů. Učitel není jenom člověk, který má z těch trdlovitých mladých mužů a žen má udělat použitelné zaměstnance a občany, ale je to člověk, na jehož bedrech stojí tahle ta povinnost, tenhle ten závazek, tahle ta odpovědnost, ještě lépe než povinnost, nenechat ztratit to, co pro nás připravili ti, kteří tu byli před námi. A tohle všechno se nemůže, to dědictví, z kterého žijeme, bez kterého bychom se ani nehnuli, nemůžeme převzít jen tak, že všechno, co jsme získali, máme předávat dál. My jsme povinni ho
přebrat, dobře si ho promyslet a přebrat, řadu věcí z něho vyhodit. Protože v tom, co jsme zdědili, je také celá, docela početná množina všelijakého svinstva. Naši předkové nevynikali třeba tolerancí. Byli vyzbrojeni xenofobií, která ty společnosti chránila. Byli vyzbrojeni, řekněme, tou příbuzenskou kmenovou solidaritou, která je kořenem korupce. Korupční jednání přímo navazuje na tu představu odpovědnosti, která platí jenom pro příbuzné, která je v každé společnosti a v každém člověku. Xenofobie je také něco, co jsme všichni, s čím jsme se všichni víceméně narodili. A tyhle věci prostě z toho máme jakoby vylučovat, to dědictví máme obohacovat a předávat ho dál, pokud možno v lepším stavu, než jsme ho přijali. A to zejména v dobách, kdy je nám dáno žít v míru a klidu a kdy jako nemusíme všechen čas trávit tím, že scháníme, jak neumřít hlady, jako tomu bylo ještě před 70 lety za druhé světové války. Takže tohle se mi zdá, že teprve tohle, kdyby se tohle podařilo, tak můžeme mluvit o odpovědné společnosti, to znamená o společnosti odpovědných lidí, kteří tuto odpovědnost chápou jako odpovědnost za sebe, za druhé a za ty, jak říká Paul Ricoeur, spravedlivé instituce, bez kterých moderní člověk nemůže přežít. A že ty okolnosti jsou všelijaké, že nás patrně čekají různá nebezpečí a možná i všelijaké katastrofy, násilnosti a nevím co všechno, to, jak si lidé, na to lidé odjakživa s tím počítali. No a křesťan je tady už taky, to bylo naznačeno, vybaven tou větou Kristovou, kterou končí vlastně Janovo evangelium. Máte ve světě soužení, ale nebojte se, já jsem přemohl svět. Tak se nebojme si to takhle říct a zkusme podle toho jednat. Děkuji vám za pozornost. Já teda pojem odpovědnosti, a teď se možná trošku zahraju, a není to úplně jako etymologicky asi správně, ale já možná pro sebe slovo odpovědnost možná vnímám tak, že je to vědomí toho, že dostávám od světa odpovědi na své činy. A že se z toho v žádném okamžiku nějak nevymluvím, že to nějak dříve či později ke mně dolehne. Možná, že jenom kdyby ve společnosti u všech bylo vědomí tady toho, že následují k činům, následují odpovědi, tak možná, že by to bylo ten stimul, nebo to, co u těch lidí, na které si tak jako stěžujeme, že dělají špatné věci, že by jakýmsi způsobem posunuli. Samozřejmě vím, že ještě nad to, k té odpovědnosti, takové té starozákonní, ten příčin a následek, je ještě jeden vyšší stupeň nad tím. A to je milost, kterou křesťanství samozřejmě velmi dobře zná, protože na ní založeno. Ale já vždycky v téhle souvislosti si říkám, no, nebylo by lepší dobře zvládnout ten první stupeň, počítat s tím, že je u co nejvíce lidí mít tohle vědomí ve společnosti opravdu zažité a nad to pro tu část lidí, která to zvládla, si dovolit, teď zase trošku to řeknu, ten luxus, že existuje i ta milost, která samozřejmě také existuje, ale ne jako první, podle mě, ale jako druhá v pořadí. Za tou odpovědností, čili za tím vědomím, že dostávám ty přesné, správné odpovědi. Na dobro dobré, a když udělám špatnost, tak méně dobré. Jo. Děkuji pěkně za tuhle připomínku. Já bych přeci jenom jako dával přednost tomu ten obsah slov,
ta slova používat v tom významu, v kterém je používá běžná řeč. Na rozdíl třeba od částicové fyziky, která si pro své objevy vymýšlí nová slova, tak filozof pracuje s přirozeným jazykem. A tady obávám se, že přece jenom to slovo odpovědnost má docela určitý význam, který souvisí s tím významem právním. A to, o čem vy mluvíte, je možná trošku jako, na můj vkus je tam trošku moc té metafory. Podívejte, když, abych to ukázal na nějakém konkrétním případě, to, co vy myslíte odpovědností, to znamená to odpovědí té reality na moje jednání, to si malé děti vyzkoušejí tím, že si sáhnou na horká kamna. Ale jo, tak když dítě se naučí tím, že se spálí a teď už to ví, ale jestli je to odpověď té přírody, to je pro můj vkus trošku moc metaforické. To je jako, tam žádná odpověď není, že? To se prostě spálí. Takže bych jako trošku hájil ten klasický normální význam toho slova odpovědnost. A to, o čem vy mluvíte, to znamená určitá, řekněme, racionálnost nebo aspoň soustavnost toho, jak se nám skutečnost dává, to považuji za velmi důležité, že ta skutečnost nás neklame. My se můžeme znovu a znovu přesvědčit o tom, že ty kamna opravdu pálí. Když to udělám 10krát, tak se pokaždé spálí. Tohle je hrozně důležitá věc, ale nespojoval bych ji s tím pojmem odpovědnost, jestli jsem vám dobře rozuměl. Děkuji. Je to odpověď na vaši otázku? Ještě někdo chtěl položit? Pane profesore, já bych měl jen takový jeden názor. Jinak chci říct, jsem studentem této školy, působil jsem v charitě v Pardubicích, a chtěl bych jenom říct jednu věc. Mluví se tady o odpovědnosti. Váš předřečník tady mluvil o strachu, že nemáme mít strach a proti strachem je takovou váhou strachu je láska k bližnímu. A já tady slyším vlastně v celém tom dnešním odpoledním bloku takové velice optimistické a takové někdy i takový, až takové fráze, že co nechceme, aby dělali lidé nám, takže bychom neměli dělat jim. A jsou to takové v podstatě, řekl bych, moudrosti, které v katechetice předkládáme našim dětem, aby si z toho vzali po naučení. Přesto já bych chtěl k té odpovědnosti se dotknout jedné věci, a to určitý hierarchie, o co nám v té odpovědnosti jde a na co se nejvíc zaměřit. Vy jste říkal samozřejmě zodpovědnost sám za sebe, pak zodpovědnost za naše děti, zodpovědnost za naši společnost a tak dále za instituce. A v dnešní době víme, co naši společnost nejvíc pálí. Tamhle jsme, váš předřečník hovořil o tom, jak to je v Americe. My jsme ovšem někde jinde a víme, že naše společnost má strach. Má strach z atmosféry, která vzniká v celé Evropě a má strach z toho, co nás čeká, když nás zavalí určitý příval imigrantů. Mezi nimi jsou samozřejmě lidé úplně jiných kultur. Já si vzpomínám na konec tohoto tisíciletí, bylo to někdy v 90. letech, kdy Tomáš Halík nám jednou, myslím, v televizi řekl,
že jednou v 3. tisíciletí budeme vedle sebe žít jako rodiny. Různé kultury jako vedle sebe jako rodiny. Dneska to vypadá tak, že nebudeme vedle sebe žít jako rodiny, ale že ty rodiny promícháme. Že se to nějakým způsobem promíchá, no a pak se bude nějakým způsobem existovat. Moje otázka. Já osobně se domnívám, že tedy skutečně my bychom měli mít odpovědnost tedy za své děti, protože to je naše budoucnost, a za naši společnost. A odpovědnost za jakýsi příchozí lidi, které prakticky my vůbec neznáme, sice víme, že jdou ze světa, kde se bojuje, ano, potřebovali by zřejmě pomoc, ale mám ten dojem, že v té posloupnosti té odpovědnosti bychom měli především, teď to bude znít zřejmě sobecky z mých úst, ale především bychom měli mít zodpovědnost za sebe, za své děti a za svoji společnost. A tady bych rád znal váš názor na to, jestli tedy do jaké míry máme mít odpovědnost za ty, který přichází z různých koustů světa a my se budeme o ně starat, když se v podstatě nedokážeme postarat ani o vlastní důchodce. Děkuju za odpověď. Moc děkuju za tuto poznámku, protože tím se dostáváme trošku jakoby na zem, že? Do těch současných poměrů, do toho, čím jsme konfrontováni každý večer v televizi. Já myslím, že měl bych tomu jenom dvě takové poznámky. Předně to, o čem jste mluvil, jako že to bude, to je docela důležité si uvědomit, že to už je. A sice v České republice žijeme vedle sebe s malým počtem, ale velmi pestré jaksi sbírky různých etnik. No, Vietnamci jsou dnes součást naší společnosti naprosto samozřejmá. Tím neříkám, že to je všude, že to funguje vždycky. Že možná starší si vzpomenou, že podobný pokus dovážet sem dělníky z Kuby dopadl špatně. V severních Čechách přivezli poměrně velkou skupinu Kubánců, kteří museli pryč, protože se pořád tam hádali a prali. Ale ty Vietnamci a Číňani, podobně se u nás etablovali Ukrajinci, ku podivu několik, 10, 12 tisíc muslimů z Bosny, o kterých ani nevíme, a tak dále. Takže ta věc tady je, a to i u nás, Česká republika je jeden z nejméně jaksi hybridizovaných společností v Evropě. V Česku můžeme počítat, když nepočítáme Slováky, tak je u nás asi 3% přistěhovalců, tedy lidí jiného než českého původu. To je strašně málo, že jsou země jako Španělsko, kde je to 12-15%, ve Francii 11%, v Německu 9% a tak dále. A přece i tam ta koexistence, ta kohabitace docela normálně funguje. To je něco, co nás odlišuje od těch tamních lidí, že my to nevidíme. A jsme krmeni jenom těmi excesy přirozeně, protože když něco dobře dopadne, tak to se do novin nedává, co by to tam taky dělalo. Že? Noviny jsou o škandálech, o malérech, o neštěstích. Ale ta každodenní realita, kterou zažijete, kdykoliv přijedete do nějakého většího města v západní Evropě, v severní Evropě, v jižní Evropě, v severní Americe, v jižní Americe a tak dále. To je jedna věc. Druhá věc, nemůžeme přehlédnout, že tohle je něco, co tady existuje dlouhá desetiletí, ne-li staletí. Evropa v 19. století zažila obrovský demografický boom, takže miliony Evropanů se stěhovali do světa a kolonizovali jiné konce světa. Že? Dnešní Australané, velká většina Severoameričanů jsou Evropané, kteří odsud odešli před 100-150 lety. Dneska se ten proud trošku obrací,
že my se, no a tak dále. Ale tak to je jedna věc, je, že jako tady se neděje po mém soudu nic úplně mimořádného. A druhá věc je ta, že co to znamená odpovědnost. Ta odpovědnost po mém soudu se nedá omezit, ale musí se diferencovat. Ta odpovědnost vůči přistěhovalcům, už tady o tom byla řeč, myslím, to byla jiná, v jiné společnosti. Ta odpovědnost se projevuje například v těch dobře spravovaných státech, se projevuje v tom, že se například ti přistěhovalci dostávají docela slušný objem občanského vzdělávání. V Německu to dělá Bundeszentrale, v Rakousku to dělají jiné instituce, ve Francii a tak dále. Všude se dělá to, že ti lidé mají nejenom kurzy jazyka, ale také kurzy toho, té kultury a tohle všechno. To je jaksi přiměřená forma té odpovědnosti. Já tím nemyslím, že bychom je měli chovat jako malé děti, že oni malé děti nejsou, a také by se nám pěkně poděkovali, kdybychom je chtěli s nimi zacházet jako s malými dětmi. Ale to, že se nás týkají, že ta šance na to, že nebudeme, jak tady nás pořád někdo straší, že tady vznikne šaria, tomu se dá zabránit jenom tím, že se o ty přistěhovalce budeme systematicky starat a snažit se z nich udělat Evropany. To se samozřejmě udělat dá, tak jako se z někdejších Čechů stali kdysi Evropané, později z jiných kmenů a tak dále, tak není nikde řečeno, a kdo trošku někdy žije v nějaké západní zemi, tak ví, že to tam je každodenní realita. Takže potud bych vám z části za pravdu v tom, že ta odpovědnost nemůže znamenat to, že tu jejich odpovědnost nahradíme. Ale my se o ně musíme nějak postarat, protože oni to potřebují. Jestli je to odpověď na naši otázku. Já jenom bych zareagoval, že ten strach můj vychází z jednoho takového důvodu. Bylo krásné město, jmenovalo se Alexandrie, Konstantinopol. To město mělo spoustu chrámů zasvěcených, křesťanských. Bylo tam opravdu velké množství svatyň a různých brán a opevnění, které byly zasvěcené různým svatým. A dneska to město se jmenuje Istanbul. Podívejte, samozřejmě, když uvidíme bližního na cestě, tak mu pomůžeme. Ale když vidíme, že do Evropy proudí statisíce ekonomických migrantů, tak se přeci musíme zodpovědně zamyslet nad tím, jestli ty naši vůdcové evropští nejsou slepí vůdcové. Ano. Jo, takže jenom tolik, že ten strach skutečně vychází z toho, že bychom si myslím, že bychom se měli zodpovídat skutečně nejdřív za ty své hodnoty a pak, když to je všechno v pořádku, tak můžeme pomáhat těm, kteří to potřebují. Ale musí se zjistit, kdo to potřebuje. Děkuju. Tak já předám... Jestli mohu na tohle říct jenom slovíčko. S tím já zcela souhlasím, jenom jako si nemůžeme dělat iluze, že někdy něco s naší zodpovědností v nejbližším okolí bude úplně v pořádku. Kdybychom čekali na to, až budeme dokonale odpovědní za to, co je v našem dosahu, tak bychom k tomu nikdy nedospěli. Tak jenom jako i tady platí, že člověk něco může a něco nemůže. Ale to, že máme nějakou tu odpovědnost odstupňovanou a že ta odpovědnost za lidi, kteří sem přicházejí, může vypadat také tak, že jim vysvětlíme, že jsou nadále zodpovědní sami za sebe. To taky patří k tomu, co oni možná potřebují.
ale není možné se tvářit, že se nás to netýká a zejména je, jako, jak si, je zoufalé z toho dělat strašáka, to znamená dělat, zbavovat nás schopnosti rozumně myslet a jednat. Já bych si dovolil jenom připomenout, že odpovědnost vidím v trochu širších souvislostech, protože přistěhovalec tady je potřebný, ale proč je tady? A tady už byla zmínka dneska o celých oblastech, kde se šíří sucho a odkud lidé utíkají. Byla tu zmínka o válkách. My si v televizi poslechneme jednu zprávu o proti migrantům a následující zpráva, ono je to asi 14 dní, co zaznělo, jak jsme v minulém roce, okolik jsme vyvezli zbraní víc, než v předchozích letech. A já si myslím, že ta zodpovědnost je prostě v mnoha oblastech, jestli my si takzvaně poctivě vyděláváme a obchodujeme na výrobě a prodeji zbraní, ale někdo potřebuje odbytiště a všechny ty další důsledky. Zodpovědnost, myslím si, že je potřebné mít i za všechny ty další věci, kterými ovlivňujeme to, že oni třeba musí utíkat. A nebo z druhé strany, nakolik můžeme jim pomoct, aby žili tam. Kdybychom jim pomohli, já jsem na to narazil konkrétně v různých setkáních třeba s biskupy z Iráku, tak říkají, naši lidi by neutíkali, kdybyste nám pomohli přežít tady. No. Udělali jsme letos tady takovou drobnost, že se vybralo na jeden školní autobus, který chtěli, aby mohli děti vozit do školy. No. Svatý stolec tam založil katolickou univerzitu, kterou zaplatila italská biskupská konference. A jsou další věci, jestli jsou takové drobné projekty, ale jestli se jim pomůže, aby tam mohli žít, aby tam mohli měli budoucnost, tak mnozí nebudou utíkat. A myslím si, že není dobře, když se zabýváme jenom tím posledním stupněm, že jsou tady. Ta zodpovědnost podle mě je trošku širší. Děkuju. Taky děkujeme za... Já jsem jenom chtěla říct, že předám mikrofon pro položení poslední otázky po vaší odpovědi. Dobře. Prosím? Dobře, jo. Já tohle považuji za strašně důležitý, co říkal otec arcibiskup. Protože na tu celou migraci se díváme jednostranně jako něco, co nás, řekněme, podle jedněch spíše, co nám prospívá a podle jiných, co nás ohrožuje. Že všichni vědí, že to vlastně začalo tím, že ty evropské země začaly ty přistěhovalce jaksi importovat promyšleně, cílevědomě, systematicky jako pracovní sílu. Ale co nevidíme, nebo o čem se málo kdy mluví, jsou důsledky té emigrace pro ty země, odkud ti lidé utíkají. Nedávno jsem četl článek jednoho amerického antropologa, který zkoumá situaci na tom Blízkém východě, a on píše, že ta tragédie třeba v Sýrii se projevuje tak, že z vesnice utečou všichni schopní lidé, takže není kdo by mohl dělat starostu. A ve chvíli, kdy se společnost dostane do tohohle stavu, tak je opravdu každá rada drahá. Těžko poradit, co s tím mají dělat. Tenhle ten, řekněme, to, čemu se jinak na západě říká brain drain, to jakoby přetahování těch schopných lidí, to všichni to známe u nás taky, že naši společnost dostala ve 20. století 3x, 4x takovéhle pouštění žilou, kdy odešli schopní, cílevědomí, ctižádostiví a tak dále lidé. To postihlo teď po roce 90 celou východní Evropu, zejména Bulharsko, Rumunsko a Rusko,
To jsou miliony lidí, které odešly a jsou to lidé, a není to průměr té společnosti, nebo jsou to lidé vlastně většinou schopní a dokonce kvalifikovaní. Takže to, že je potřeba jaksi pomáhat tu migraci zastavit tam, to je strašně důležité i s ohledem na tu tamní společnost. Pro ty, kteří utečou, těm, kteří utečou, možná můžeme tady pomoct, ale rozhodně jsme tím nepomohli té jejich společnosti. Že? Tak děkuju. Dá se do toho mluvit? Dá. Já jenom bych chtěl připomenout skutečnost. My jsme tady v prostoře, která je barokní? Neobarokní. Já to tady moc neznám v Olomouci, ale když v Praze jdete od Prašné brány Celetnou ulicí, tak procházíte gotickou branou, po pravé straně máte secesní obecní dům, po levé straně banku, která je konstruktivistická, pak jsou nějaké barokní paláce, pak je špičková stavba Černá Matka Boží. Procházíme různými kulturami na několika metrech. Procházíme naší existencí. Procházíme tím, že my sami jsme multikulturně utváření a líbí se nám to. Vadí vám, že je tam ta konstruktivistická stavba? Vadí vám, že je tam ta gotická věž? Víte, my jsme zvyklí uvažovat v jakýchsi vlastně omezených souvislostech. To, že máme strach z jinačího, je proto především, že nejsme schopni sami se sebe vědomně určit. My nejsme schopni a málo umíme. Od těch 90. let jsme zapomněli na to, že učit se občanem a učit se odpovědnosti je strašně těžký a že to trvá nějakou dobu. A teď najednou se s tím pracuje jako se střelivem ve volbách a kdesi cosi. To je prostě nezodpovědná politika vůči odpovědnosti ze strany řady našich představitelů v čele s hlavou státu. Takže jenom poznámku tohohle toho druhu, ale pak mám na Jana Sokola otázku, která mě vrtá hlavou už hrozně dlouho. To, abychom mohli být odpovědní, musíme se to učit. Prosím pěkně, jak donutit učitele učitelů, aby je učili odpovědnosti a jak s odpovědností zacházet? No tak filozofové tohle mají v popisu práce. Platon celý život nedělal nic jiného, než že jenom střídavě psal spisy, kde jednou říkal, že to jde a podruhý, že to nejde. Že? Takže z toho, to na to není žádná jednoduchá odpověď. Tam jenom bych chtěl připomenout, ještě aby to jako se to nepřehlédlo, že to, že máme strach z cizího a jiného, je velmi přirozená věc. Je to součást naší biologické výbavy, naší, řekněme, sebezáchovných prostředků. Jeden americký antropolog to říká tak, že základní axiom každé společnosti je: dávej si pozor na ty, kteří mluví jinak než ty, vypadají jinak než ty a jednají jinak než ty. Jo? K tobě jako buď zdvořilý k těm, kteří se ti podobají, a dávej si majzla na ty, kteří jsou jiní. To je přirozená lidská výbava, která ovšem tak jako jiné součásti naší přirozené výbavy nám dneska neslouží. Že? Musíme dát pozor na to, aby nebyla naopak zneužita proti něčemu, co nechceme. Mm-hmm.